sempre assistir na další Gryflingy a zápasy, ale budeme mít nejenom exhibici Bradiška Žitného v té páce, to jenom připomínám, že si stále můžete hlásit o to, kdo si chce nechat vyhodit hudu z partu. A ještě budeme mít tady breakdance. Dva dvakrát jsem nám pokoušel dát na tu ruku v podpátku tam ten, no. Všechno Pepa udržel, ty už jsem dostal, ty to docela hot, jo, no, má ty kolem, máš se píče lokec, vole, nechce vyska, máš svou mocinu. Kauči sal? Kolema, tak je na pucho úplně. Kauči sal? Trenéři dolů. Tak už vidím, že máme škupy jedno obočí tady. Je dobře, ještě mu škupy zlomal. Pokračujeme druhým kolem. Zkus to. Výborně, Pepo! Výborně, Pepo! Výborně! Pozor, ať ty nepřeleze! Pozor, ať ty nepřeleze! Budeš za zádu, Hundo! Jo! Hezky! Hundo! Pozor, na dělo! Poukni si, Hundo, poukni si! Udělej si pozici, abys byl stabilní! Doukej ho! Ale ta ruka musí být! Hundo, udělej si, abys byl stabilní! Měj se pro sebe, Hundi! Tam si pěkně musáš, pěkně se tam musáš, nikam nespěchej! Dobrý, zkusí to svoje, pomalu! Nedávej mu se po něj, jo! Ale pozor, vytáhni tu nohu, pozor, pozor, na samba! Pozor, výborně! Držo! Je po minuta za tebe! Minuta je pryč! Kladívka! Krátý kladívka! Porazíku! Čoukej ho! Naklepí mu tam! Hoď! A jde, nedávaj mu se po něj, Honzo! Jo, žebra hlava, žebra hlava! Vyzkoušej si to! Honzo, nechle se na to! Spasuj ho, zvedni trup! A máš! Honzo, jedna tlačí, druhá máš! Ale narovnej se! Drží tu ruku. Proč? Nemůže, to nemůže dát. Armando! Armando! Pepo, on taky nemůže! Honzo, bacha na ty ruce pod ním! Bacha na ty ruce, roztáhni se! Zkus to tohle posenko! Jdi stabilitu, aby tě nepřehodil! Doleva, doleva! Honzo, staň a pražo! Honzo, zase se od něj otáčilo, jdi tam dvě! Jdi tam dvě! Tak, hejde! A kladíma! Pepo, ještě 3 minuty! Ještě 3 minuty z druhého kola. Honzo, nedávej ty ruce pod něj. Zdá se mi, že tady zdravotní služba už usíná. Bylo by dobrý, kdyby měla trošku práce. Co říkáte? Hele, Honzo, hned pozice, hned stabilita. Dám mi to, půlka kola. Pepo, neuděláte! Do strany to zkus! To nejsou rány, Pepo. Ještě 2 minuty. 2 minuty! Žebra hlava, žebra hlava. Je to tvoje, Honzo. Pepo, šťoukej ho. Musíš ho šťoukat. No, no, jo, jo. Výborně. Skoro. Nepřehodí, Honzo, nepřehodí. Kula, se tam plete rozhodčí. Stabilita! A hned bude klíč na nohu, hned bude klíč! Znovu ten klíč! Minutu a půl! Minutu a půl! A komu to? Dobře! Na něj! Na něj! Výborně! Na něj! Hele, jedem! Pepo, ještě minutu a čtvrt! Minutu, Pepo! Kladiva! Zkus to protočit ještě! Musíš, Pepo, vymostuj ho! Kladivo do ksichtu! Vymostuj ho! Je to tvoje, ale nemáš to ztratit, tak to zkus, máš minutu. Minuta, Pepo, zkus to. Minuta do konce druhého kola. Musíš to zkusit. Polenou, roztáhni ty nohy dozadu. A Mádo, sypej ho! Pepo! Sypej ho! Stopni ho, dělej! A furt v hlavě, furt v hlavě, Honzo.
Pepo, 45 sekund. Je to naše, je to naše. Na kůži čo popráš. Krátký rozdíl. Pepo, nemáte, on už nemůže. Skuzo, skuzo ještě. Pepo, skuz to. Výborně, výborně, Pepo. Výborně. Jo. 30 vteřin, sypej mu rychle! 20 vteřin do konce dvojevka! Dělej, žebra hlava! Honzo, pod rukama ho drž, nenech se. Po 10 sekund, vole. Do obličeje ho. Přerušení, posunou se borci do prostřed ringu. Máme posledních 10 vteřin. Do hlavy ořezej, hlava, žebra. Honzo, pod ruce, pod ruce, pod rukama. Tak, tak, a přidrž si ho. A je to naše, se to, pojď. Je to naše, Honzo, drž, odpočíme, ty ho udržíš. Konec zápasu. Takže teď jsme zrovna viděli zápas, který neskončil ani vzdáním, ani nasazením žádný techniky, ani knockoutem a bude se rozhodovat a všechno je to v rukou rozhodčího, Pavla Matouše. A teďka se zeptám vás, diváků, jak byste to viděli, modrej nebo červený? Tak kdo je pro modrej rok? A kdo pro červený? Jo! No tak asi na to už je, co vám ukázal. Vítězem zápasu MMA Amatéry se stává z Modrého rohu Jan Ženicha! Vám trošku omluvit za počasí. Měli jsme to domluvený se soudruhama z Čínské lidové republiky, aby nám rozehnali ty mraky. Ale nějak...